get some tequila. Takže poslední lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska bychom chtěli s N natočit takovou blbinku, kterou natáčel gamer a tady toto, ale... Citizen Burger! Yay! Yay! Prostě my jsme to hráli včera asi do 1 hodiny ráno, nějak tak jsme končili. A byla to docela dost randa a myslím si, že byla i škoda, že jsme to nenatáčeli, protože to bylo fakt hodně vtipný. Doufám, že to dneska bude podobně. Oh my god! Jsem tu! Hele, takže... Čus! Šéfe! Já jsem šéf. Ty máš úplně... Ty trošku, kámo! Ty máš trojku! Ty taky! Jej! Šéfe! Takže, já jsem šéf, ty jsi tady nový. Já jsem brigádník, já jsem tady nová. Dobrý den, pane. Takže, abychom si určili naše pravidla. Pane, vy jste si nepotřásl rukou. Pardon, omlouvám se. Počkej, druhou, tady. Dobrý den, pane. Dobrý den. Tak, tady máme hasičáky, no ty vůbec nekoukejte ani, jasný? Já vám pane, já chci hasičák. Ne. Takže, tady už máte pane, první, omluvili, no? už máte tady první objednávku, takže tady budete mít, co máte dělat, já vám budu smažit masa a slaniny a vy to budete všechno skládat dohromady. Hlavně to nepouštíte na zem, nebo přiběhne můj vycvičený punťa a bude to špatný. Punťa. Pane, vy tady máte punťu? To poznáte, kde je punťa. Aha, dobře, pane. Prosím vás, udržujte tady pořádek, jo? Prosím vás. Je to velice důležité, protože jsme velice spořádaný podnik. A potřebujeme tady mít čisto. Promiňte, pane, já se polepším. Pokud nebude čisto, tak nebudeme mít zákazníky a bude to špatný všechno. Promiňte, pane, tak. Já se polepším. No, to byste měl. Šéfe, potřebuju slaninu. No, hele, tady, brigádníku, prosím tě, novej. Ten se dělá, jasný? Vidíte, tam máte extrakt čupový už to, rajče. A naše čili rajče, pane. Ano. Ale čili rajče na seznamu nemám, pane. Jo, nevadí. Dobrý. Objednávka! Kdo jste chtěl tenhle hambač? Doufám, že to děláte Sferda, přesně... Čus, Sferda! Doufám, že to přesně děláte podle té tabulky, protože jestli to tak neděláte, tak to bude špatný, samozřejmě. Jo? Samozřejmě, šéfe, nemohl bych si dovolit. A, ten to chtěl. Žarto. Dáme 3. Ne! Prosím, punťa! Vás... Moje peňauzí! Punťa! Už je tady punťa, jo? Cože? Oni nám kradou prachy? No malem. Ne! Co tady vytváříte? Šéfe! Šéfe, moje peníze! Šéfe! To je moje... Můj podnik. To je dýško! To je dýško! Ani, tady nejsou dýška. Čmajs? Ne. Takže já jdu umýt talíř, prosím tě, jo. A šéfe, počkejte, stůl se hambáč. Nechce. Tak, pojďte, musíte udělat další hambáč. No co? Další hambáč. Máme tu extra křupové masa. Ano, to je náš speciál podniku. To jsou puky, prosím. To jsou, to je speciál. Hokej. Kam budeme hrát hokej? Kam budeme hrát hokej? Šéfe, chytejte! Kde je? Šéfe! Puk je v Matrixu, aha, není. Šéfe! Prosím vás, děláme tady spořádaný podnik, takže hlavně nezapomeňte udělat přesně ty hambáče, které tady vidíte na tabuli. Toto je naprosto jednoduchý hambáč, to je Eins cheese. Eins cheese, ano. Prosím vás, pane, já vás neslyšel, co je ani číst, tohle. Tohle je fresh. Tohle je ani číst, to jsme tady už měli. Šéfe, já jdu nakrpit vaší manželku pukem. Ne, prosím vás, nechte moji manželku na pokoji. Manželka nemá dobrý období v tuhletu chvíli a nechcete ji naštvat. Tak proto jste jí zavřel makrámy? Ano. Tak. A tohle je... Puk! Tohle je double meat, ano, double meat. A tohle to je fresh s masem. Tak. Máš pojmenování. Počkejte, salát. Já si jdu taky udělat svůj hambáče. Mě se tady teleportuje hambáče. He, prosím vás, nestěžujte si tady na tenhle podnik. Můžete být rád, že jsem vás vůbec přijmul, protože vy jste naprosto neschopen a ani o tom nevíte. Ale furt nepřišel...
Punťa na návštěvu. Punťa má dovolené. Šéfe, já chci Punťu! Vy jste mi zabavil psa a on říkal, že přijde. No, dobrý, no tak si nestěžujte, ale tady. Máte i puk na zemi, tak může přijít klidně. Já mu to... Ne! Ne! To jste neviděl, pane. Vůbec ten hambač nespadl na zem. Vy máte halucinace, co dělali jste se léčit. Jo, vy taky. Tak, odezdáme. Na peňauzy! Jsou naše peňauzy. Ne, vy to nechcete, počkejte. Kdo chce? Hele, tady je ten! Ježíš, promiň, já jsem zapomněl. Freddy! Ferda. Teda Ferda. Kdo chtěl Eins cheese? Jo, tamhle. Tady prosím, Ferdo. Eins cheese. Ferdo, nemáme Punti, je mi líto, ale můžeš jít klidně s náma. Vůbec to nevadí. Pojď, Punťo. Děkuji, Eins cheese. Blum. Kdo se chce jít podívat na to, k nám do pracovny? Můj kamče, jdu. Nech Ferdu na pokoji, jo? Ve Punti potřebuji. Punťové! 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 Šef, uhněte. Šef, kurva, hlasiče, tady čeká. Punťo. Tak, takže... Punťo, hoří nám ten maso! Tak to uhaste, když máte ten hasičák. Punťo, hoří Punťo! Co mám dělat? Punťové, hořej! Pomoc! Hoří mi ruka! Pomoc! Pomoc! Pomoc mi! Hořej! Hasiček je v Matrixu, šéfe! Punťové! Kde jsi? Punťové se nechtějí uhasit! To hořej! Šéfe! Hoříte? Prosím vás, uhaste ty myši, teda Punti! Tak, ta myš je černá! Ona se spálila! Punťo, víš do vody. Tak. Punťo, ty čorko! Punťo! Ty čorko! Tady je však tam, jak ty však se jmenovala ta kráva v tom sesku? Kdo? Já nevím, komu čorka. Jsi. Čorka! Jo, čorka Mandy. Je extraktupá. Prosím vás, vedeme tady podnik, kde se dělají... Ale to nejde, on je v Matrixu napůl! On se tam zasek! Nešahejte mi na ten zadek, to už je po druhý. Šefe, ale vy máte tak hezký. Jak si se jmenujete? Já se tady kouknu na to. Jasně, Raven Chai. Mě tady nešlo dát bohužel mé jméno, protože všechno už bylo zabavený, tak mám svoje game jméno, musíte to přežít. Oh, super. Takže já udělám double meat, ano, to je velice oblíbené tady, takže čmajzneme tohle. Čmajz? Čmajz? Jo, já tady slaně nemám. Ne, nechci puk, teda nechci... Šefe, on to nechce žrát. On to zahodil! No tak ty to mrdujte do pusy. To my neděláme. My jsme... Proč ten hamburger zmizel? Protože no ten hamburger prostě odhodil a ten hamburger to není. Hezký. Takže kdo si objednal double meat? Cing cing, double meat, cing cing. Jasně, zase tady nemám personál, že ano. Už do šéfe. Kámo, to bych chtělo sehnat, já nevím, třeba 5 lidí. Hej, to bylo libový. Víš, ne, takže do komentářů můžete odhlasovat, jestli ty lidi tady chcete. Protože to by bylo úplně bombový, ne? Že byste měla třeba 5 lidí. Jeden by smažil, jeden by dělal ty hambáče, jeden by myl a hej, oni mi sežrali ten hambáč a nemám prachy. To je moc hrát! Víš, žrouti. No, takže by to tam bylo, jeden by chytal punti, jeden by smažil, jeden by dával prachy. Hele, peníze je posouvaj! On jde domů, prdele. On jde domů, no tak. Nechoďte domů, nechoďte domů. Nekoukejte tak. Hasičák je tady docela irituje. Nebojte, já to vyřeším. Dobře, šéf. Ne, hoří, potřebuji hasičák. Hoří. Hoří. Jak se tím zachází. Dobrý. Kámo, my bychom si měli udělat lázně, fakt. Jeden hasičák srčíme sem. Hej, prosím tě, potom. Tak, udělejte lázně, šéfe, udělejte lázně. Prosím, šéfe, nemáme slaninu, šéfe. Jo, já jdu doplnit, nebojte. Už se to nese. A musí tady být čisto, hlavně na to nezapomeňte, prosím vás, jo. Hele, Punťo. Jo, manželka zase vypouští Punti. Že jí to baví. Počkej, on se rozmnožuje. Ne, Punťo. Pomoc mi.
Kde jsou? Punťo! Ty se nám testuj. Je to nějaký starý Punťa, ten se skoro nahejbe. No ten se Punťo. Rozmnožoval. Píš tady mezi Punti, prosím. Punťo! Ptačku. Co tady zase dělají ty rajčata na zemi? Já nevím, šéfe. Ty tam dala vaše manželka. Jasně. Šéfe? Ano. Proč je tady 6 Punťů? On Punťa má množící období a má takový přístroj jménem Nožítko. A... takže, milí diváci, děti se množí množítkem. Přinesl jsem zboží. Došlo dneska. Hej, zboží zmizelo. Šéfe, proč jste hodil zboží do Matrixu? Já ho dostanu ven, talíř. Dostech tě tenhle ambáčo. Ne, ty chci, no to jak to máš bez rajčat, můžeš to přežít. Ne, proč se to tady? To jsou housky, to jsem nechtěla, nevadí. Pane, měl byste si pořídit lepší... Dodavatele, Dodavatele, ano. Hele, tady je manželka, prosím, neřvi na mě, tady máš krabici. A. Tak, a teď. Potřebuje maso, jo, teda. Šempo, šéfe, Punťa utek! Punťa levituje? Šéfe, vy jste naučil Punti levitovat? Ano, oni mají sílu Matrixu. Víte? A. A. Dobře, ty. Mac! Díky! Tady máte ty slaniny a maso, abyste byli spokojený. Šéfe, já to trošku rozsypala. Já jdu nakrmit krabicí vaší manželku, šéfe. Naše krabice tancujem. Chceš já vím. Vidět? No moje krabice tancuje, no, já vím. Shake that ass for me. Teď je ta krabice. Tancovala zpátky. Shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl. Shake that ass for me. Come on, girl. Shake that ass for me. They see me rolling. They hating. Patrolling and trying to catch me riding dirty. Trying to catch me riding dirty. Trying to catch me riding dirty. Hele, to je prvé křeslo. Jak jsou na tom Punťové? On je černý! On zčernal! Tak jako dneska si nebudeme opejkat pekáčky, páč je to moc mainstream, takže... Si tady jen hezky opečeme krysy. Ne, ona mi utíká, jídlo mi utíká. Mě utíká jídlo. Je taky! Ne! Prosím, ne. Pane, vy jste chytil. Ano, vemte si. Prosím vás, zákazníci čekají jo, na Eins Cheese a dvakrát, prosím. Dvakrát Eins Cheese, prosím, děkuji vám. Co nečetem? Jistě. No. Ne, nejdřív sýr! Ne, nejdřív je maso, jo. Taky sýr. Tady je nejdřív sýr, potom maso, jo, Eins Cheese je vlastně tamto. Eins tak cheese. Já udělám jedej hambáč, vy si udělejte svůj, šéfe. No, to bude nejlepší. Matrix je zima. Neznáte naše recepty na hambáče, to bych vám měl snížit výplatu. Ne, šéfe, já se napravím. To je dobře. Tato restaurace se jmenuje Natalia.cz Restaurant, takže pokud byste měli zájem o naše lahodné cheeseburgery, protože tady vůbec se neválí na zemi, ani ingredience, ani nic. To je tak, jak má být. Ano, správně. Takže určitě můžete přijít. No problému. Ne, hoří! Kde? Hoří! Co mám dělat? Hoří! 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 Šéfe, hoří! Hoří! Už nehoří, už nehoří. Šéfe, co mám dělat? Ne, uhni! Uhni! Šéfe! Šéfe, já hořím! Šéfe! Já hořím! Zachovejte kouř! Šéfe, já hořím! Co mám dělat? Já ovládám sílu ohně a zničím celý svět. Všechny zapálím. Šéfe, jdeme podpalit zákazníky! Přesně tak, všechny zapálím, všechno bude v háji, já budu vládnout světu.
Koukej, jak má nádherný háro, za mě by mohla být kadeřnice. Vidíš, jaký to hezky to? Vidíš to? Hej! Nebojte se! Hele, ona se na to chce dělat striplíz na stole, tak to ne teda. To teda ne. Tak to nebude. To se u nás, to se tady nevede jako. Koukej, jak má hezkou šálečku. Žádný slíkání na veřejnosti tady. Jo, to my tady nevedeme. Prosím, jste z toho stolu, prosím, já jsem to zavoláme policii. Ne, Punťa! Punťa! Já mám Punťu! Punťa, on hoří! Punťa, tady mám Punťu. Šefe! Co je? Ne! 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 Pomoc! Ne! Šefe! Šefe, tady hoří! Ne! Přiložíme. Okej. Hele, tenhle hambáč rád nikdo nebude. Myslíš, že tady může být ještě větší oheň, jo? Zjistíme to! Hej, tak dej všechny masa na to, ne? Vedle sebe. Všechno dej vedle sebe na to. Milí zákazníci, prosím, tady hlásím do toho, můj mikrofon. Milí zákazníci, prosím vás, nic se neděje, tenhle ten černý kouř, to je jenom naše, to jsou jenom naše partikly, to je ozdoba, toho si vůbec nevšimněte a v klidu, nic se neděje, prosím vás, hlavně se všichni uklidíme, jo. Takhle by to vypadalo, kdyby Natka a En vařili v kuchyni. Hoří En, co budem dělat? En! Jdem hrát, Susko. Ale jako jo. Kamo, to nesmí vidět tvoje mamka. No to ne, jinak by mě už asi nikdy nepustila k tomu. Ke sporáku. Dnes ale by mě nepustila k vám. No to asi ne. Ne, hoří to. Huka čuka. Hej, ono je to černý oheň, to byl najednou. Jo, mám černý oheň. Kámo, temná šefe. Síla. Berete nám tady z příkladání. Ano, já přiložím znovu. Oni nám hořejí hasičáky! Počkej, cože? Jak nám můžou hořejí hasičáky? A jo! Myslíš, že to bude hasit? V kuchyni máme vždy uklizeno. Nikdy tu nenajdete bordel nebo černý kouř. Nikdy. A vždycky myjeme čistou vodou. Ne vodou z puntěch. Spuntil, no. Takže hlavně klídek, my jsme spořádaná restaurace. Ano. Takže dámy a pánové, dneska je to souboj ohnivý, černý ten, ježiš, Punťa. A rajčatový Punťa. Vypouštíme za 3, 2, 1, běž, Punťo, máš ohnivou rychlost, a ne, utíkej, ne, Punťa. Punťo, ohnivej, utíkej. Ha, ne! Punťo! Punťo, utíkej. Harem, utíkej, ty to zvládneš. Jo. Ne! Jo, můžeš projít ohněm, ty jsi totiž ohnivej. Projdeš tím. Jo. A Punťo je vítěz. Ohnivej. Punťo, ty zrádče! Ne! Ne! Takže máme tady reklamu na naší úžasnou Natália CZ Burgerna a chceme vám ukázat, jak to tady u nás vypadá. Hned jak přijdete, tak tady vidíte, že máme krásnou výzdobu. Tady máme uprostředka hořící, to je ozdoba, to si nemusí, to nic, jako to, z toho nevaříme určitě, nějak takhle to nevypadá. A dostanete všechno čerstvý a úžasný. Tohle, to jsou Punťové, to není jako, že tady špína, oni to uklízejí, jako když to, jako, prostě v pořádku, nic se neděje. Kasa na to ani nekoukejte, to nečorujte. Tady máme úžasného zákazníka, který má divný oči, nevšímám si ho. Opět další výzdoba. Vidíte, naše hamburgery se smějou, to nikde nemáte. No a nyní tady můžete vidět naši úžasnou kuchyň. Vždy je tady čisto a nic tady nehoří a je tady vždy bezpečno a z těch talířů na zemi... A vůbec nám ne, a máme čistou vodu na mytí. Ano. V tomhle to myjeme, nemusíte se bát, je to čistotný, vezmete tady ten talíř, takhle to oprášíte trošku o Punti. Punťa umřel. Počkej, jako fakt? Ne!
Jaro zrovna v reklamě. Punčo, ty to zvládneš. Běž, jo, Punča žije. Jo. Punča žije. Šefe, prostě na ten oheň nějak rozmnožil. To není oheň, to je spořádaná výzdoba, jasný. Tady můžete vidět čerstvé potraviny, hezky ohnivě pálivý, to vám bude chutnat. Ano. Tady můžete vidět hezky čerstvé, úžasné potraviny, z kterých všechno vaříme. I před vašima očima můžeme uvařit nějaký ten hamburger. Takže tady vezmeme, tady, tak. Tak, uděláme vám eins cheese, máme to. Kámo, on jde smažit sýr. Vidíš, to je růžový. Jsme v reklamě, prosím tě, jo, takže klidek. Dej sem ten cheese. Fáha. Shifterem. Tak, a shiftem ještě... Shiftem sprintuješ. A ještě tady, ne. Kámo, shiftem sprintuješ. Jo, tady. Tak, vezmeme čistý talíř. Prosím vás, uklidněte se v reklamě, prosím. Vezmeme čistý talíř, není žádný problém, hop. A jdeme to dát zákazníkovi. Tak, vidíte, zákazníku to moc chutnalo. Takže... Jo, já vezmu talíř. Vezmeme ten talíř, prosím, a... A mrt. Tak fajn. Takže, jestli byste se najedli v naší restauraci a rádi byste nás navštívili, není problém, napište do komentářů, jestli byste si pochutnali. Vidíte tady, že naše kuchyně je velice úžasná a není problém s ničím, takže asi tak. Jej! A my se uvidíme u další reklamy lomeno videa. To by znělo špatně, prostě u dalšího videa. A čusák! A potopím tě, utopím tě, utopím tě! Čusák. Čus. Jak jsme to pustili? Jana! Ach jo.